Jmenuji se Václav Tomán a v Top Vision vedu kurzy Mindfulness, kurzy zaměřený na pozitivní psychologii a well-being a kurzy stress managementu. Pozitivní psychologii se věnuju už 9 let a je to něco, v čem spatřuju jednoduchý soubor nástrojů, jak být spokojenější. Mindfulness se věnuju 7 let. Je to technika, která mi samotnému pomohla dostat se zahlcení myšlenkama, vrátit se zpátky do přítomného okamžiku, líp se soustředit a z dlouhodobého hlediska i snížit stres. Na kurzech pozitivní psychologie nebo well-beingu nebo duševní hygieny si povíme o tom, jak můžete jednoduchým způsobem aplikovat poznatky, které tyto obory zjistily, do svého každodenního života. Jak to uvést do praxe, jak díky tomu být spokojenější, jak být zaujetější v práci a jak třeba použít i pozitivní psychologii k tomu, abychom budovali kvalitnější mezilidský vztahy. Na kurzech mindfulness si vyzkoušíme praktikování té techniky, protože než cokoliv jiného, tak mindfulness je praktická technika. A proto během celého dne kurzu budete mít možnost si několikrát vyzkoušet a zjistit, jak jednoduchým způsobem se dá praktikovat. Jedna technika z pozitivní psychologie, kterou můžeme hned teď použít, je zapsat si 3 pozitivní věci. 3 věci, co se nám dneska povedly, a když tohle to uděláme každý den, tak už po několika týdnech budeme spokojenější. Na kurzu si povíme nejenom o této technice, jak funguje, ale i o dalších technikách.